Ahoj všichni, vítejte u dnešního speciálního videa. Dneska nás čeká absolutní pecka. Rozhodující dvojzápas baráže o postup do Fortuna ligy. Hrajeme za naším milovanou Chrudim a postavíme se z Fortuna ligy českým Budějovicím. Takže se připravte na zajímavé momenty, góly a pořádnou dávku emocí pravděpodobně. Pokud se vám líbí to, co tady v Majiteli dělám, nezapomeňte dát like, taky se přihlaste k odběru. A jestli chcete podpořit můj kanál ještě víc, přijďte se k mému členství mezi permanentkáře a ovlivňujte tuto sérii napřímo. Hlasujte o tom, co se bude dít v dalších letech. Samozřejmě sledujte taky na Instagramu, kde najdete další obsah zákulisí a novinky z herních sérií. Takže přátelé, jdeme na to, pojďme společně zabojovat za Chrudim a dostat jí konečně do Fortuna ligy. Začíná dnešní, pravděpodobně poslední video dnešní sezóny. Letošní sezóny. Stává se. Ano, je to tu baráž o Fortuna ligu. Po dvou letech toho, co vlastníme městský fotbalový klub Chrudim, jsme ho dostali v loni těsně za baráž, ale to skutečně do baráže. Do baráže dostali také Zbrojovka Brno a spadli do ní Teplice s Českými Budějovicemi. My tím, že jsme dokázali Brno přeskočit úplně v posledním kole a skončili jsme tak nakonec na druhém místě, hnedka za Pardubicemi, které se vrací zpátky do Fortuna ligy, tak nás čeká baráž právě s Českými Budějovicemi. Hrajeme tady na jihu Čech, kde se nám úplně nedaří. Třeba například Táborsko nás velice trápí, tak doufáme, že s Budějovicemi se nám bude dařit lépe. Začínáme první zápas venku a odvetu budeme hrát doma. Držte si klobouky, jdeme na věc. Put volume. České Budějovice vidíte sami, ale že kvalitativně by opravdu mohly být tak nějak na naší úrovni. Hodnocení 64, 60, 66 není úplně dobré, hvězdička a půl je o malinko lepší než my, ale je to opravdu srovnatelné, bych řekl. Rozhodně nejsem bez šance. Kdo nás asi zajímá, evidentně podle hry je útočník Zajíc. Jinak je tam v záloze Helebrand, v bráně Janáček. Nastíhajce Šípoš, Králík Sladký. Nebo třeba Brandner, jinak Budějovice budou na 4-3-3 a budou nás presovat s třema útočníkama, respektive asi dvěma křídlama, útočníkama a ještě středním ofenzivním záložníkem. Takže budeme muset být trošku opatrnější a úplně nebláznit. Nahlížíme do šatny Českých Budějovic. Dnešní díl je přesně to, proč majitele vždycky takovou dobu hrajeme. Je to o tom užít tyto zásadní okamžiky, protože baráž o Fortuna ligu je rozhodně zásadním okamžikem. Fanoušci Budějovic samozřejmě přišli podpořit svůj tým, ale stejná tam se dá bude i v Chrudimi. Kde mimochodem pomalinku chystáme stavbu nového stadionu, takže určitě i tohleto téma nás čeká, takže současný stadion pro 3000 diváků nám nedostačuje. Jdeme na věc, začíná utkání Dynamo České Budějovice, městský fotbalový klub Chrudim o udržení se, případně postup do nejvyšší české soutěže. No, Budějovice aktivní od první minuty, Ali zabil přes tři hráče dokonce. Míč se těmu vrací zpátky. Zíka. Budějovice chtějí hnedka odstartovat úspěšně, ale Háka připravil obíž naše defenzíva. Tady je Mašek, Beran a tam je v náběhu Látal! Už to vypadalo nadějně, ale trošku malinko přidávka ne úplně do běhu a hnedka to bylo znát. Uriča, tady je Eber Kane. Dobrý centr, Mašek hlavičku, to bylo hodně odvážné a možná i trošku naivní. Ale vidíte, že okamžitě získáme balon. Dudl, Vilotič, Beran, Eber Kane. Tohle to není poprvé, co to vidím v zápase, že takto přichází o balon a Ali má rychlost, aby obyhl i Palusku, což se mu daří. Nicméně centrovaný balon se mu nevyvedl a dokonce to Palusko zahrál tak, že z toho aut prochrudím. Skvělá práce. Tohle byl malý broch teda, když už to vidím. A jdeme kupředu. Uriča. Nemá komu, nakonec našel Látala. Ale Látala velice nepřesně. A jsou to opět Budějovice. Bylo by fajn si prostě odvést aspoň remízu z toho venkovního zápasu a doma si to prostě v klidu dohrát. Ale hlavně ten první zápas bude hodně důležitý.
jak se naladíme do odvety. Budějce v tlaku, zajíc. Má tam v náběhu, ale u balonu naštěstí Uriča látal. Mašek. Stále Mašek postupuje dál. Výborně, přichystal. Skvěle, látal! Gól! Chrudim vede 1-0, látal, prostřel golmana a Chrudim se ujímá vedení v baráži o Fortuna ligu. Tohle byla velice pěkná, přímočará akce. Fantastické zakončení. Teď tahle přichystalová přidávka, 15letý přichystal, nepřestává udivovat. Hrá z naší juniorské akademie, které bude obrovský problém udržet. Ono upřímně řečeno spoustu hráčů by byl problém udržet, pokud bychom letos nepostoupili, protože ten tým je na ten postup už stavěný. No a ejhle. 21. minuta a začíná být veselo. Ale cesta je ještě hodně dlouhá. A Budějovice to samozřejmě nechtějí vzdát a tady Helebrant! Fantastický nalezinek! Vynikající zákrok. Teď nás podržel náš brankář. Následný rohový kop přináší další tlak Budějovic. Helebrant. Ali. Zíka. Hák. Ridžanovič zajíc a je to 1-1. Tentokrát Filip nezachytil tuto ránu a České Budějovice srovnávají stav utkání. Bohužel. Tady se ten prostor trošičku uvolnil, naši stopeři to nedostoupili a tady už Filip nalezenek neměl šanci. Nevadí. Nevadí, dvojzápas ještě dlouhý. Teď ani nevím, z čeho pořádně tady vznikl ten rohový kop. Dost nešťastné hlavičky, které vlastně dostaly balon pouze na českobudějovické kopačky. A tady další šance Budějovic, ale už je ve vápně a tohle nebezpečná příležitost. Ou, a nalezený to tak vytáhl mimo tři tyče. Teď prožíváme kritickou fázi utkání. Budějovice ten gól nastartoval. Bude z toho už třetí, možná čtvrtý rohový kop. Centr do vápna. Helebrant. Ali. Pololo na Zíku. Zas ty nebezpečné náběhy, ale tentokrát to Paluska sbírá a Beran proniká. Dobře, tam je Urič a má spoustu volného prostoru pro Uriču. Uriča pádí po straně, využívá to volného místa, má tam další tři hráče v náběhu, posílá centru do vápna. To byla asi možná ta nejhorší možná varianta, kterou mohl Uriča zvolit. Tam těch hráčů bylo opravdu dost na to, abychom to klidně překombinovali. Pokud centra, tak by musel být naprosto přesný. A teď se podobná situace opak na druhé straně. Je tu break, Zíka. A dost prostoru pro Zajíce, který ale byl vystínován naší obranou. A v závěru počasu už by se to tak mohlo uklidnit. No tak vůbec Dudl přicházel, byl on v tom nejhorším možném okamžik a v nejhorším možném místě. Tím pádem Budějovice ještě bude mít jednu šanci. Úplně zbytečně, myslím, že bychom to v klidu podrželi. Tak je tady obrovská šance Budějovic. Je z toho nakonec naprosto trapné zakončení, tohle ani Budějovice nezvládli. A tak po prvním poločase, reálně ze čtyř, je stav do utkání České Budějovice Chrudim 1-1. Hned úvodu polčasu chyba v rozhledávce a tady je Patrik Helebrant. Helebrant je sám před nalezínkem a Budějovice otáčejí stav utkání na 2-1. Tam byla chyba v naší rozehrávce. A Helebrant to měl opravdu naprosto otevřené. Trefil to výborně. Není důvod cokoliv vzdávat, ten dvojzápas ještě dlouhý a tady je chyba naopak na straně České Budějovic.
Mašek! Pálí! Viděl, že už nemá asi moc jiných variant, tak vystřelil. Je tady střídání. Na naší straně Řezniček jde ze hry, do hry jde Čolič. OK. Bude z toho rohovýko pro Chrudim. To je zatím sad první roh. Doufám, že ho využijeme tak, jako ho využili Budějovice. O tohle dobře zahrané. Co z toho bude? Zblokovaná střela. Bohužel, a tohle přichystavě taky nevíde. A mohlo byste být ještě roh? Ne, z toho odkovo od branky. Tak tohle to nebylo dobře sehrané. Tady ještě jedno opakovaný záběr té Helebrantovy branky. Teda zatím určuje nás utkání. Kdy Budějovice stejně jako Sparta s námi dokázalo točit ten vývoj utkání z 0-1 na 2-1. Jako Budějovice začali reálně půl hodiny před koncem zdržovat. A nám trvalo dost dlouhou dobu, než jsme získali balon do své moci, ale teď už bychom to snad mohli začít kombinovat my. Protože teď už je zase taktovka na naší straně. A bylo by ideální srovnat, protože ten jeden gól může samozřejmě potom v tom dvojzápase rozhodovat. Můžeme hrát celý zápas potom dobře, můžeme ho třeba doma vyhrát 1-0 a pak v závěru dostaneme gól a bude konec. Ale nedaří se nám. Ze hry jde Hák, do hry je Čermák a z hry jde taky Látal. Místo ní Langhammer. OK. What's the point? Měníme do... Aha, tak trenér mění do zastavení na 5-2-3. Proto Langhammer místo Látala, takže stahujeme hru jakoby na jednoho útočníka, ale na tři, nebo na dvě křídla. OK. Trenér to řeší zajímavě, tak uvidíme, jestli se mu tohleto vyplatí. Hrát 5-2-3. Beran. Dobře prochází, přichystal se, musel jít nabíhat, ale chvilku to trvalo. Beran radši vrací na Dudla. Radši asi v téhle fázi spíš nestratit míč. Dobrá přidávka, přichystal. Mašek. Přichystal. Mašek, tohle šance! Gól! Tak trenérovo změna rozestavení zafungovala. Mašek vyrovnává na 2-2. Výborně to kluci sehráli, neukvapili se, počkali si na ty správné okamžiky. A byl to přichystal, který připravil opět Maškovi příležitost. A ten se nemýlil. 2-2. Tak tohle je nejlepší možná věc, která se nám mohla stát. Teď opět nedorozumění v rozhrávce Budějovic a z toho zisk a faulu, to bude na žlutou kartu asi zpětně. Tohle byl jasně nedovolený zákrok, ale bohužel nic z toho, ale tohle by mohli naši zvládnout. Ano, Beran, Dudl, Beran, přichystal. Tohle kluka udržet bude asi velký problém, ale zase nechci ho přestup úplně uspíšit i vůči němu, je fakt mladěnký v 15 letech. Ale teď pozor, tady je Zíka. Ali, ten má ještě spoustu sil, Ali. Prochází do vápna a Nalezinek musel vytáhnout další vynikající zákrok. Žlutá karta pro někoho z našich. Langhammer tam taky ještě foul před tím foulem Budějovic. Ale více mě momentálně zajímá to, co musel říct Nalezinek. Ano, tady. Tady byly dva shodné fauly na obou stranách, oba dva určitě žlutou kartu. Z hry jde Beran, do hry jde Kessner, takže trenér už vyžívá třetí střídání. Dneska s tím trenér pracuje, změnil rozestavení, třikrát střídá. Může být. Teď hlavně přežít další roh Budějovic. Protože to se nám zatím úplně nedaří bránit a je tady další održený balon. Pozor na to, Helebrant. Navádí si balon na střed, ale k zakončení to nebude, Zíka. Zajíc. Tam je náběh, pozor, tam je Helebrant opětovně a skvělý Nalezinek. Tak Filip nás už po několikáté podržel, z hry jde Zíka, ten má nevřečný, z hry jde sladký, tak to si moc neulevíme. Ale Filip Nalezinek nás po několikáté dneska podržel. Opravdu jeho výkon je vynikající. Nebýt jeho určitě to není 2-2 a teď musí lapit znovu. Což už bylo značně jednodušší. Ale musel být pozorný. A teď nakopává dlouhým balonem dopředu. Vyhraný levičkový souboj, výborně to udělal Uričan, Jiří vyhrál hlavu a potom získal balon, má tam v náběhu spoluhráče, ale tohle bylo zase nejhorší možné řešení, už po druhé to zvolil špatně ten center. To je škoda.
To byl dobrý break a teď se naopak musíme zase bránit. Už je tu 88. minuta tohoto utkání. Nedostat gól, odvést si remízu, to je cíl tohoto zápasu. Remíza 2-2 by byla skvostná do domácí odvety. Výborně! Langhammer odbránil, 89. minuta, další rok Budějovic, ale. A ty se ukázali velmi nebezpečně, zahrává Helebrant. Ale tohle zvládneme, i když pozor, ještě tady Dežanovič. Helebrant. Dežanovič má tam volno na vápně, přesně, sladký tam je, ten je úplně čerstvý. Čermák taky vystřídal. Zajíc. Výborný defenzivní zákrok, nastavuje se poslední minuta, pryč s tím míčem! Pryč s tím míčem! Pryč s tím míčem! Pryč s tím míčem! Konec! Končí první utkání baráže o Fortuna ligu mezi Budějovicemi a Chrudimí, zápas skončil 2-2. A do odvěty tak všechno otevřené. Nejenom my jsme to dobře rozehráli, stejně tak to dobře rozehrála i Zbrojovka Brno, která v tom venkovním utkání s Teplicemi remizovala 3-3 a má tak taky dobře nakročeno. Už teď je vidět, že pokud tomu tak bude, tak Budějovice značně obmění sestavu. Nevím, co dělali, vidíte, že sice se jim hodnocení snížilo na jednu hvězdu, vzhledem těm hráčům, kteří budou hrát, jsou někteří unavený, ale bude chytat Šípoš, ve hře je třeba dokonce i Skalák. Branner bude vepředu tentokrát. Ale na stíhačce překvapený třeba připravený už třeba i Ondrášek. No, ok. Vidíte na stadionu za Vodujemem v Pardubickém kraji, kousek od Pardubic, kousek od Hradce. V městě Chrudim, kde stojí 3000 stadion, na kterém se dnes možná bude slavit, možná ne. Čeká nás odvetné utkání baráže o Fortuna ligu mezi Chrudimí a Českými Budějovicemi. A České Budějovice jsou stále jedním favoritem, ale dvojzápas máme lépe rozhraný za mě my, protože si přivážíme domů remízu 2-2. Z první šancí tu jsou opět, stejně jako v tom prvním zápase České Budějovice, 7. minuta, ale nebude z toho zatím nic, naši to zvládají výborně. Nalezenek teda odkoplo, ale dost nešťastně přímo na Zíku. Brandner. Čermák! Míří mimo. První střela zápasu vedle. Žlutá karta pro Láta, ale tam byl faul opětovně na polovině. Řeči jsou také zbytečné zákroky. Je to vlastně hromady v tom dvou zápase třetí zákrok v rámci obou týmů. No, úplně o ničem. Zbytečná věc. Teď trošku chaos v naší defenzivě, nakonec odkopnutý balon do autu. Čekám střídání, protože hra zahlásila, že Zíka z Budějovice zraněný, ale Budějovice nestřídají, tak asi se to snaží rozchodit. A nebude to pravděpodobně tak vážné, teď balon právě na něj, vypadá to, že je v pohodě, ale. Hák. Výborně, a tady je přichystal, který už může otočit hru směrem kupředu. V jeho věku neskutečné výkony. Přihrává Dudlovi, který je hodně vepředu, Beran, a tohle to je dobře rozehrané, tam je dobrá podpora, Látal, Látal, Mašek, co z toho, Látal, myslím, že prováhal moment ke střele, ale tady je Beran, který prochází a dává nádherný gól, Beran otevíral skóre a Chrudim vede 1-0, celkově v tom dvojzápase 3-2. Ale to, jak tu Beran zakončil, to bylo neskutečné, zavěsil to tam. Naprosto fantasticky tady prošel, tam mu to výborně přichystal, odbránil a Látal to tady poslal na bližší tyč. To byla taková pumelice, že by to nebylo daleko od Šípoše, tak ten prostě neměl nárok. Takže podobný čas jako v tom prvním zápase, okolo té 20. minuty vedeme 1-0. Teď nedorozumění při naší rozhrávce, je tady nebezpečná akce Zíka na Skaláka. Vypadá to ale, že no, tak ne, tak Skalák zpátky míče, má nějak moc vlasů. Proti tomu, jak si to pamatuju. Stále kombinace po levé straně. Naši to ale dobře stínují, úplně se nevrhají do nějakých zákroků, ale stínují. A zatím to vychází, Skalák teď ale prošel, dobrý centr! Zblokovaná, tam si být nalezinek, výborně, Filip vyběhl, získal balón.
Tak první kritičtější okamžik jsme přečkali. Ale úplně stejně jako v té první zápase, v momentě, kdy Budějovice prohrávají, tak sepnou. Ale dělají chyby. Ou, Eberken to teď proti vlastně reálně obehrál 5 hráčů jistou přidávkou. Látal tam má v náběhu na středu Berana, který zastavil, nevím proč. Škoda, chtělo, aby pokračoval Eberken. Látal. Zpátky na Ibrika, Řezníček. Beran. Dobře, tam je Mašek, přihraj! Ale Mašek nedostal ten balon přes stopera, ale výborně Řezníček získává míč uprostřed útočné poloviny Budějovic. A nějakých 7-8 minut před koncem poločasu máme míč pod kontrolou my. A je to dobře rozhrané, tady Uriča má tam v náběhu látal. No tak teda ze štěstí na Maška, Dudl, látal. Ale přichází míč, to jsou takové zbytečné ztráty, to se dá úplně jinak a lépe vyřešit. Takže vypadá to, že závěr poločasu bude možná v režii Českobudějovických, pokud tohle to zvládne Sliácký doběhnout. A zvládl, ale přichystal ho, o míč obral. Přichystal ze strany levého záložníka, se vrátil až úplně k nohovému praporku. Teď valí zase na druhou stranu. Jako tento 15-letý mladík, to je neskutečná věc, co tady předvádí. Posílá balon na Maška. A tento totálně posral, nezlobte se na mě, ale tam má dva hráče v náběhu, on to přihraje za sebe dozadu na Českobudějovického. No, nevadí. Máme s sebou první poločas, vedeme 1-0, celkově 3-2 a je čas se vrhnout do poslední fáze tohoto utkání. Přátelé, pomalinku, ale jistě se přesouváme do poslední půl hodinky hry, což znamená, že je tady cca půl hodina, která dělí Chrudim od historického prvního postupu do nejvyšší české soutěže. Navíc Budějovice na rozdíl od toho prvního zápasu nejsou vepřu tak nebezpečné, Nalezinek nemusel zdaleka řešit tolik šancí jako v tom prvním mači, ale čeká se stupňování tlaku. Problém je spíše v tom, že naše ofenzíva, což byla nejlepší ofenzíva v lize, tak dneska má velký problém s tím dostat se do té úplně závěrečné fáze, vždycky tam chybí jedna ta přesnější přihrávka. Bacha, aby nepřišla chyba, Nalezinek to dělal zkušeně. Sice my přicházíme alespoň na půlce hřiště a ne u vlastního pokutového území. Hák, ten už to má plné kecky. Překvapuje mě, že jsme lépe fyzicky připraveni než Budějovice, což by mohlo v závěru hrát svoji roli. Ale teď pozor, teď je tady chyba Skalák! Nalezí nechytá. Ale ještě Skalák opět na balónu. Hák. Prochází do vápna. Sladký. Dudl minul sladkého. Sliacký. Výborně. Vilotič. Odkopává balon. Nemaže se s tím. A nakonec ho dokonce ještě Látal získává. Bohužel o ní ale zahy přichází. A Budějovice pokračují na míči. Zatím je to stále dobré, ale pozor tady na tu přihrávku. Výborně, Paluska, tak tohle byl zásadní zákrok. To jsou takové ty defenzivní zákroky, které mají hodnotu vstřeleného gólu prakticky, protože to jsou opravdu rozhodující momenty. A tady je Eberkane, který zasekává míč, nahrává Beranovi. Beran tam má Maška, Mašek látala. Pardon, naopak látal Maška. Látal zpátky! Zblokovaný přes zakončení. Ale jestli jeden kupředu potřeba i defenzivě trošku ulevit. Takže je fajn, že teď chvilku budeme útočit. Beran, a tady je dost volného prostoru pro Berana. Mašek. Ale opět zbytečná ztráta. Výborně přichystal! Látal! Gól! Tak tady je dost možná hotovo! Chrudim vede 4-2 v soustavu utkání. A opět za tím vším stál přichystal, který získal balón, dobře rozehrál. A nakonec to je i branka, teď tady to vystoupení přichystala, fantastické čtení hry, nahrávka. Další gólová asistence, perfektně zakončeno. Tady si myslím, že Šípouš nemá čisté svědomí, byl na té straně, tohle by měl chytnout. Což se mu nepovedlo. A Chrudim může opravdu
drobný, droboulinký kousíček od Fortuna Ligy. Druhý gól Latala v zápase, vidíte sami, že Hák už úplně mrtvý a nechápu, že trenér Budějovic nestřídá. Jestli nemá koho tam poslat, ale Hák, pojďte se na to, Hák má doslova už jenom 0,000%. Deset minut, včetně nějakého nastavení, 10 minut dělí Chrudim od historického okamžiku. Po dvou letech, co Chrudim vlastníme, bychom se dostali do Fortuna Ligy. Což je za mě ta jednodušší část majitele, mnohem těžší bude etablovat se ve Fortuna Lize, udržet se tam a začít tam tvořit dobré výsledky, to bude velký problém, navíc udržet spoustu hráčů bude též náročné, ale ten postup pochopitelně trošku oddálí některé odchody. Nicméně vidíte, že Budějovice nemají vůbec recept, teď málem vyšlo zdvoje na napadání a nakonec vychází Mašek, ale byl v offside, už jsem čekal, že to pinkne na Látala a ten půjde sám pro hat-trick. Je tady střídání z Řeznička, ten v 35 letech toho má dost, dohrýde Langhammer. Takové generační střídání, které asi bude doraženo v příští sezóně, kdy Langhammer asi přeberou Řezničkovou roli. Vidíme, Řezniček zatím zvládá, hraje dobře a ta zkušenost ve středu pole se strašně hodí, je to něco jako Horvát v Plzni kdysi. Prostě ten věk a zkušenost prostě ničím nenahradíte. Výborně! Beran s Přichystalem. I když Beran nakonec přichází o balón, ale vrací se k nám Vilotič a už hrajeme nastavený čas a rozhodčí dává pouze jednu jedinou minutku, což přátelé znamená, že Chrudim vítězí v baráži a postupuje do Fortuna Ligy poprvé ve své historii. Je to tam! Chrudim vyřazuje Budějovice z Fortuna Ligy a vstupuje mezi českou fotbalovou elitu. Společně s Pardubicemi, které se vrací a možná i s Brnem, pro které by to bylo též už několikátý návrat do Fortuna Ligy. Budějovice se musí spokojit s tím, že pokud se nestane nic neočekávaného, tak budou muset příští sezónu bojovat o návrat mezi elitu. A ve stejné krizi se nacházejí i Teplice. Budou vítězí celkem 4-2 a postupuje mezi českou fotbalovou smetánku. A to je otázka, no. Je to tak, tento tým, který dokázal postoupit do Fortuna Ligy, což je naprosto neskutečné. Vidíte sami, že spoustu hráčů se nám zlepšilo, a to opravdu markantním způsobem. To omlazení kádru opravdu vedlo k značnému zlepšení. A je to extrémně znát. Uvidíme, které hráče udržíme, o které přijdeme. Strašně těžké bude prostě udržet Přichystala. Ten prostě letí nahoru, ale myslím si, že v jeho letech, kdy mu stále jenom 15 let, ještě čas, aby se zlepšoval v rámci našeho týmu. Ale určitě toho hráče neudržíme. Takže tady potom emočním nátřesku zase. Taková krátká rekapitulace teda toho, jak to celé dopadlo. Pardubice tady postupují napřímo, uvidíme, jak do ještě bude stupovat a tak dále. To si necháme až do příští sezóny, na to se mrkneme. Jinak, kdyby se tady reálně sestupovalo do ČFL, což bude v FC 25, podle toho, co kluci tvrdí, co vyrábí tady ten mod, tak by se sestupovala Sparta B a to suverénně opětovně. Už podruhé za sebou suverénně nejhorší tým ligy. A sestupovala by Varnsdorf a taky asi Líšeň. Dukla Praha, která v loni hrála baráž neúspěšně, skončila až 11. A Příbram, která reálně působí v ČFL, tak tedy skončila 13. jako příkladu. Jinak Opava, která v loni taky bojovala o postup, 7. Viktor Kažiškov 5. No, ale co je podstatné, je to, že my postupujeme dál. Podstatné jsou ale statistiky hráčů a to takže velmi podstatné, protože měli jsme jeden z cílů mít v top trojce nejlepšího střelce ligy, což se nám povedlo. Nejenomže v top trojce, ale dokonce Mašek vyhrál za tou kopačku 23 branek a velice paradoxně je to před Zlatohlávkem, což je útočník, který u nás loni z Pardubic hostoval. Letos vykopal 17 branek ve 30 zápasech a pomohl dost značně Pardubicím k postupu. Ještě je potěšující, že tam máme ještě na 14. místě Uriču. Tože je tež velmi pěkné a je tady ještě Látal na 19. místě 6 góly. Mezi asistenty je nejlepším nahrávačem náš mladý talentovaný Přichystal. 7 asistencí ve 24 zápasech. Navíc tam ještě Kessnera na 5. místě s 5 asistencemi a je tam ještě Dudl na 12. místě se 4 asistencemi. No a co je značný posun, je toto. To je něco, co nám chybělo vlastně rok a půl dokupy. A to je prostě výborný výkon brankaře. Nejlepším golmanem byl možná Pastornický, asi to z toho důvodu, že Táborsko skončilo níže, tak proto ho to řadí.
na lepší pozici, ale vlastně sdílí ten prostor s Nalezinkem, který má tež vlastně 28 zápasů a 9 čistých kont, takže náš golman se zařadil mezi naprostou elitu. Týče karet, tak tentokrát jsme nikoho v top 5 se neměli na rozdíl od loňského roku, kdy jsme měli nejvíce kartovaného hráče. Je tam pouze vylotit, že třemi žlutými. A co týče černých karet, tak tady máme Berana a Palusku, který mají po jedné černé kartě. Tak ještě kvalita týmu. Momentálně našimi nejlepšími hráči jsou 2, 4, 5 fotbalistů s hodnocením 68. To je opravdu značný progres. Golman Nalezinek, u kterého jsem to očekával, že se velice rychle zlepší, ale pak se asi zasekne. Je to Paluska, náš stoper, který se zlepšil vlastně identicky ze 64 na 68. Uriča zaznamenal úplně stejný progres a stejný progres zaznamenal i Přichystal. Mašek, ten má ten progres dokonce ještě větší, ten tam vystoupal ze 63. Iberkejn se zlepšil ze 65 na 67. Vylotič, tak ten tady na 66 a myslím, že to už bude jeho strop. Látal taky o 4,66, Dudl 65, ten by zde měl taky končit. Beran ze 63 na 65, Řezniček dokonce i v 32 letech se zlepšuje. Kestner, 36 let, stále velmi dobré hodnocení pro hráče, který vlastně dostřídává. Langham se zlepšil, vlastně všichni se nám tady zlepšují. Velice zajímavé posuny. Otázkou taky je, a na to se chci podívat, co náš útočník z Akademie Stránský, který momentálně hostuje v Morkejmbu, našem prvním týmu, který jsme hráli majitele. A ten se tam zlepšil z 52 na 55, je tam na dvouletým hostování. Koukola je taky na hostování. A ten se zlepšil z 55 na 58. Statisticky v rámci úplně celého týmu, tak Mašek opravdu jako zboural úplně všechno. Napříč soutěžemi dal celkem 25 branek ve 35 zápasech. To je totální mašina na góly. K tomu ještě přidal 3 asistence. Neskutečné. Látal mu ale značně sekunduje 8 gólů a za to přidal 6 asistencí. Celkem tady krásných 14 bodů. Čili by to mohlo být lepší, ale i tak velmi dobré. Uriča 7 gólů, Dudl 5 gólů, 5 asistencí. No a samozřejmě nahrávači Přichystal 11 asistencí. Látal 6, Dudl 5, Kessner 5. Opravdu máme tu opravdu zásadní hráče. Mašek, Látal, Přichystal. Tato útočná trojice, když bych to tak měl nazvat, opravdu neskutečné výkony a vlastně i Uriča, abych mu neubídal. Neskutečná věc. Jinak finančně je to strašně znát i na hodnotě našich hráčů. Víte sami, že Přichystala hodnota už je 3,3 milionů, což je prostě celý náš budget. Mašek 3 miliony, Paluska 2,4, Uriča 1,9, Látal 1,8, Nalezinek 1,6, Beren 1,6, Ibrkin 1,1. Všechno už hráči prostě nad milion, dokonce nad 2, dokonce i nad 3. A Přichystala určitě neudříme, ale musíme prodat fakt za strašný velký randál. Podně poslední věc, co týče vlastně plnění cílu, tak měli jsme tady za cíl bojovat o baráž, o postup, to jsme splnili. Měli jsme pořídit hráče s potenciálem 75, jsme taky splnili. A měli jsme rozšířit realizační tým o další 2 trenéry, který budou mít aspoň 2 hvězdy, to jsme taky splnili. Takže hlavní cíl jsme splnili všechny. Od Geogardu, což byl náš další sponzor, jsme měli vyřadit všechny týmy z druhé ligy z poháru, to se nám povedlo. Měli jsme nasadit do zápasu hráče z akademie, Přichystal se stal naprosto zásadním hráčem, takže splněno. No a Sporty TV, náš mediální partner, chtěl, abychom měli teda v top 3 nějakého střelce, což se nám taky podařilo splnit. Takže všechny cíle letos splněny, nemusíme vracet vůbec nic žádnému sponzorovi, což nám dává výbornou finanční vatu na příští sezónu, to, abychom dokázali ten tým udržet a sestavit třeba ještě o něco silnější. Tak jo lidi, je to, chodíme se oficiálně probovat do Fortuna ligy. Celá sezona byla opravdu jako neskutečná jízda, vlastně obě ty sezóny plná výher, tvrdých soubojů a hlavně vaší neskutečné podpory. Bez vás by vlastně tohle všechno nebylo absolutně možné, takže všem, kteří jste sledovali vlastně dosud celého majitele, kdo jste komentovali, dávali lajky, kdo jste třeba i sdíleli to moje videa, fakt obrovský díky vám všem. Teď už se vlastně společně můžeme těšit na další výzvy mezi těmi nejlepšími týmy v České republice. A věřte mi, že tohle je opravdu jenom začátek. Takže pokud jste ještě nedali like nebo neodebíráte můj kanál, tak teď je ten správný čas, abyste to udělali, abyste zůstali tune. Zapněte si zvoneček, ať vám neutečou nové díly, ať vám neutečou hlasování, pokud máte permanentky. A pro extra obsah ze zákulisí a další informace sledujte na mém Instagramu, tam bude teď určitě taky pořádně rušno.
Moc vám děkuju za celou tuhletu sezonu, za vlastně všech těch 7 dílů, které jsme zpracovali. Užijte si se společně se mnou tady ten historický postup a já se na vás těším v dalším videu již z Fortuna ligy, protože přátelé, Chrudim jede dál. Díky a zatím ahoj.